A jak vy se potom díváte na takovou tu snahu třeba ve městě, to, co my můžeme vidět v Praze, uvnitř města vlastně zastavět všechny plochy postupně. Vlastně jakákoliv prolůka, která ještě třeba já ji pamatuju z dětství nebo z doby, kdy jsme si námhle někde hráli na louce mezi domy, tak postupně během několika let člověk vidí, jak je jakási ekonomická snaha, nebo zřejmě tam je ta, hlavně ten ekonomický motiv, ta motivace to zastavět, udělat tam zase nějaké obchodní centrum, ideálně nějaký, on se tomu říká komplex, což je, myslím, velmi dobrý, jaksi symbolický název, komplex, že stavíme ty obrovské komplexy a pak se divíme, že máme komplexy a že bojujeme neustále s nějakými komplexy. Přece musí existovat nějaký odhad, do jaké míry to město ještě udýchá. Jakoby, město musí mít také nějaké plíce, ne? Město taky potřebuje, aby ještě udýchalo, tu ohromnou zátěž, kterou třeba způsobují automobily, kterých projíždí Prahou tak obrovské množství, že to člověka šokuje, když to číslo, někde jsem slyšel, že projde 100 tisíc automobilů denně kolem muzea po magistrále, tak se přiznám, že mi to číslo překvapilo. Zdálo se mi nadnesené, nebo přišlo mi, že to není možné. No ale pak, když tam stojíte a díváte se na to nekonečně proudící šesti proudou řadu aut, tak člověk pochopí, že to možné je. Existují nějaké odhady ekologické, co to město potřebuje, aby vůbec jako sebe sama udrželo a bylo obyvatelným pro lidi? Tak ta urbální urbání scéna nebo, nebo konstrukce města, to má zase dosáhlo dlouhou historii a byly všelijaké koncepty, počínaje dejme tomu středověkem, které se snažili i tuhle tu věc řešit. Většinou se snažili separovat jednotlivé funkční zóny těch sídel lidských na nějaké kompartmenty. A vždycky v té historii tam byl poměrně velký prostor pro nějakou tu v autotrofní, jakoby, tedy zelenou zónu, kde se třeba, kde byla nějaká ta samovýroba jakoby zemědělská, většinou to bylo na obvodu těch původních koncentricky konstruovaných měst, ale postupně i v té dnešní moderní době, dejme tomu ještě v tom 20. století, tam se dá rozlišit celá řada takových konceptů, kde zase vždycky nějakou roli městská zeleň prostě hrála někdy to bylo až příliš umělé. Existuje třeba z doby, kterou my dobře pamatujeme, z 60. let byl takový bestseller, který byl dokonce tehdy v tom uvolnění i u nás přeložen, autorka Jane Jacobsová, Smrt a život amerických velkoměst a tam kritizovala tehdy velmi, to byl ve foru takový koncept, kdy se akcentovalo v těch velkých amerických městech takzvané zónování, a pravidelně se tam vyskytovaly zelené zóny, ale oni nebyli příliš jaksi života schopné, protože to bylo všechno od zeleného stolu konstruováno. A nakonec se tam stahovaly také elementy z té spodiny a rostla kriminalita a tak dále. A našla do takových detailů, jako že něco se od toho zeleného stolu takhle vyprojektovalo, ale lidi pak nerespektovali ty asfaltované cestičky a dělali si ty svoje. A nakonec se dospělo k přesnému opaku v tom postupu, že se nech, udělala se ta, ta velká zeleň a tam ty, ty, lidi si sami vyšlapali ty funkční cestičky a podle nich se teprve do, dovyrobili ty, ty hezké, takže to asi taky má smysl. Ale ty proluky, když si to vztahneme třeba na Prahu, Praha je tím, že je v členité krajině, toho Vltavského údolí s těmi terasami, tak vždycky byla proslulá tím, že měla velkou porci zeleně, jak strukturované, na svazích, na plošinách, dole, nahoře. A dneska při změnách, posledních změnách těch územních plánů, to se alarmuje, tedy že hodně toho mizí. A patrně je to oprávněné, protože já sám jsem prožil takovou etapu v tom bádání, kdy jsme měli projekty zaměřené na studium takové té bych řekl, retenční zachycovací a zadržovací schopnosti různých typů zeleně vůči znečištění nám, ať už byly pevné nebo, nebo plynné nebo kombinace prostě aerosoly. A přímo jeden, jeden z, těch dílčích projektů se odehrával tady v Praze, Někdy v 80. letech srovnávali jsme jako typy zástavby tady v centru, konkrétně to bylo tadyhle blízko je Rígrák s mateřskou školkou uprostřed, obklopeno všem starou zástavbou a mezi tím park, kde kdy jste posekal trávu nebo sebral listí samozřejmě nějakým designu, jakoby vědeckým, statisticky podchyceným, tak se z toho směly takový kvanta těch znečištění, že to až jako zaráží. Většinou to je stopeníš, jako ten primární zdroj tady. Mm -hmm. Další zóna bylo jižní město, tuším, a pak taková ta vzdálenější periferie. No a ty rozdíly v kvantitě i v kvalitě těch znečištění jako byly, byly význačné. To centrum bylo samozřejmě nejzatíženější. A my jsme pak konzultovali různé, třeba různá praktická řešení s architekty, kteří říkali, no my dáváme na stůl zajímavé koncepty, třeba jak tvarovat mikrorelief v těch parcích té městské zeleni, tak aby tam byly takové samozběrné nádržky a spleť těch odstokových, jakoby prohlubní, které fungují tím očistným způsobem. Podobně toho, když se poseká v nějakých dobře načasovaných intervalech trávních, tak s ním, s tou biomasou se odveze hodně těch nečištění a kombinace těchto všech metod jako do značné míry přispívá k té očistě. Ovšem z praktických nebo spíše ekonomických důvodů se to skoro nikdy nerealizovalo. Jako, takže se hmm. prostě splaníruje park, nasází se tam jeden druh stromu, okrasného a tím to hasne většinou dneska. Že. Nakonec lidi protestovali, když se mělo co si dělat s Karlákem před pár lety. Že, ta, ta část předradnicí tam nakonec byla podle plánu a Zbytek o všem si lidi vymohli, že zůstane tak, jak je. Takže například jako je té občanské samozprávy. A teďka, myslím, je nějaký nový projekt, kde lidi mohou vstupovat a navrhovat jako řešení. Hmm. Ono někdy to jde opravdu velice rychle, protože, jak se zdá, ty stavební firmy potřebují vydělávat prostě peníze. Dneska já jsem nabil dojmu, že si nějaké firmy koupily ty razící štíty na ty tunely. A tak to vypadá, že teď je takový trend, že se všude udělají tunely, že zřejmě někdo má na toto zařízení. Mm -hmm. Ona je jistě potřeba, aby se to nějak jaksi vrátilo, že ho, ta investice, tak vyrazící štít, předpokládám, nebude úplně levný a bude potřeba řádně amortizovat mm -hmm. nějakými výkony. Co si vůbec, jak se díváte na ty tunely pod Prahou, které se plánují nebo které se už dělají, zase do jaké míry je to pro to město únosné, myslím tím třeba pro spodní vodu, vůbec pro nějaké chvění, pro nějakou vibraci, která nastává, protože tam je taková ta naivní, tam je taková ta věta, dopravu stáhneme pod zem a tím jakoby ulevíme tomu povrchu. No ale kam budou ty splodiny z toho podzemí, z toho tunelu? Zase budou muset jít nějakými přece Jakým šachtami. Produktu, je, no, no, to, to už jsou jako technická řešení, která já neumím, ale Samozřejmě do jisté míry třeba to oprávnění má. Já jsem si teď nedávno vymyslel, až oba jsme se potkali na posledním ročníku Ekofilmu, v souvislosti s tím mě napadlo tadyhle u muzea, kdy si po vzniku republiky obnovené, že jo, po, po sametové revoluci tam stál strom republiky, byl zasazen taková hezká lípa, která ovšem byla brzy zničená. Tak jsem si říkal, teďka by byl čas třeba to i obnovit, ovšem brání tomu právě chystaný projekt, kdy se má tedy zanořit magistrála pod zem, takže se tam teďka nic nesmí sázet. Mm -hmm. No, to je jenom takový drobný detail. Ale třeba jiný případ, to všechno se taky děje ve jménu zrychlení. Náš život se neustále zrychluje, potřebujeme se rychle přemyslívat. Železniční koridor Praha, Morava už z velké části vlastně je zrychlen, že ho tam mají jezdit ta pendolína, to 160 nebo 130 minimálně, a zbývají některé úseky jako krásný kanion Tiché Orlice, zaříznutý v opukách, kde, jak jsem zjistil, nakonec teda budou jen dva ty tunely, teď už se to má začít v nejbližší době stavět, no ale ty tunely budou dosti dlouhé, několik kilometrů, takže to krásný údolí ty lidi, kteří tam profrčí pod zemí, vlastně neuvidí. Hmm. Už jsem říkal, Olze Somero, jestli by třeba nenatočili, z, z, nenatočila se svým týmem nějaké ty, dokud to existuje v této podobě, tak všechny ty krásy toho údolí, ty se asi budou pak promítat třeba, by se mohli, mohly že? v tom pendolínu uvnitř, <laughs> jo, když jo, to jo. rychle profrčí, tak aspoň, aby to viděli v té televizi. Nevím, to trošku je nacázka nebo nebo takový odlehčení, ale mám pocit, že něco na tom je. Může taky jednou přijít doba, kdy se to hodnotový pozadí může trošku změnit a... A mohlo by se taky připlácet ve vlacích naopak, aby jeli pomalej, co bychom mohli se rozhlídnout a nadejchat čerstvého vzduchu a tak dále. Že? Když půjdeme do toho organiz, superorganismu země nebo prostě i menšího ekosystému, tak tam všechno do sebe skutečně zapadá. Tam jsou ty cykly uzavřené, jsou dva základní vlastně potravní řetězce, že ten pastevně kořistnický a ten detritový. Co to je detritový? prostě ten pastevně kořesnický řetězec, kde jeden požírá organismus ten druhý, tak na konci to má spoustu odpadu a ten odpad se musí nějakým rozložit. A tam právě nastupují ti takzvaní destruenti nebo rozkladači a začínají ten detritový potravní řetězec. Až opět se to dostane do těch elementárních komponent, které se znova dostávají do toho potravního druhého nebo prvního řetězce. Jakoby, že? No a s tím souvisí i metabolismus plynů, i těch skleníkových plynů, protože my jsme tím, že jak, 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 vlastně nerespektujeme tu ekonomii přírody tímto způsobem, tak se jakoby toxickým nebo nepřirozeným způsobem zvětšuje objem některých plynů metanu a CO2, to je známá věc, když si na začátku, když vznikal život, tak to bylo opačně. Ten kyslík, který byl produkován těmi živými organismy, tak byl jakýmsi něčím nepřirozeným, ale ten pak nastavil tu novou rovnováhu, po které ta Gaia jakoby začala fungovat a tehdy toho metanu se říká, že bylo 24 krát víc, snad že? z těch fosilních nálezů se to dá nějak detekovat. No ale dneska hrozí, že, že to je právě jeden z těch plynů, možná nebezpečnější než to CO2, který se dostává ve obrovském množství čím dál více do toho vzduší a může tu křivku nárůstu jako skutečně hnát až po exponenciále a, a, tak dále. ono těch faktorů samozřejmě je tam víc a to, co ekonomové jako vždycky napadají, že ti věci mluví příliš mlhavě a v nějakých statistických rozmezích, ale na tom je ta věda položená, že, to radikální jako nelze úplně říct a že, že to má nějaký vždycky vývoj. A se uvolňuje hlavně kde? To jsou klasické skládky těch všelijakých směsných odpadů bioorganických, které tam především v tom bezkyslíkatém prostředí jako se nejvíc produkuje metanu. A to jsou skutečně velké dávky. Já jsem měl takovou, měli jsme celá rodina, jsme pobývali v Anglii v Greenwich Science Institute of Terrestrial Ecology, kde mým takovým jakoby úkolem nebo tím projektem, který jsem od začátku do konce měl udělat, byla produkce dusíku s kolem silného zdroje, což byla prasečí farma. Mm -hmm. A to byla typická kulturní krajina, anglická, s těmi trávníky, s ale taky s hodně remísky a živými ploty. Ty živý ploty, oni si tam pěstují jako tradici, ale i funkční složku té krajiny. A tam byl krásný takový zase jakoby v úzovkách přirozený experiment, kdy v nějakém kvadrantu ve směru od té farmy se nastěhovali noví osadníci, už nové generace, vyklučili všechny ty živý ploty a udělali tam drátěný. Úplně se změnil metabolismus těch ekosystémů. Jako, Zatímco ty živý ploty pravidelně stříhaný a to jsou mohutné takové struktury, to jsou vysoký, vyšší než člověk a skutečně nahusto jsou v té krajině, tak když jsme si nastavili takové kolektory nahoru, na, na horní hranu toho živého plotu a dolů a sledovali samozřejmě ve velkém množství statisticky, kolik se zachytí v té dešťové vodě toho rusíku nahoře a kolik dole poté, co to proteče, to vrstou, tak zjistíte krásně nějaký filtrační efekt v podstatě ta struktura vegetační má a pak se z toho dají konstruovat takové bilanční studie a stahovat to zase třeba i k floristickému složení, tedy ke složení té vegetace v celé té krajině a v těch jednotlivých kompartmentech té krajiny a nějak to porovnávat, vyhodnocovat a tak. Čili tím se můžeme i vrátit k té městské zeleně, jakou roli tady má. Ta, ta zeleň skutečně má tak velkou filtrační schopnost, zachytí vám tak zhruba za tu sezónu 40%, dejme tomu, co, co spadne. Mm -hmm. A to, to samozřejmě velmi varíruje, může to být 20%, může to být ještě víc než 40%. A pokud se najdou mechanismy, jak to pak třeba s tím trávníkem, jak už jsem říkal, se dostane pryč z toho tak to prostě má význam. A nějaké zelené střechy na domech by měly význam ve městě? No možná jo, ale to už je. To celá možná ekonomicky náročné, se to udržovat. Toto, to že... je samozřejmě ono, ale víte, co není ekonomicky náročné? Když se díváte, jak se třeba udržuje silnice, asfaltka, tak jistě víte, že pořád se vlastně opravuje. Já vlastně neznám nějakou situaci, že bych třeba jel po dálnici do Brna bez problému. To po, se neustále opravuje. Po letošní zimě ty silnice vypadají hrozně. No, teď ale... jsem měl na Moravu, to, to, bylo šílený a to, to stojí peněz samozřejmě. To že? musí stát strašně a peněz. Přitom neustále konstruuje nové a nové, pak jsme průjezdné území pro Evropu že? a kamiony, známe tu problematiku. Čili kde to skončí? Vždycí? No právě, a tam jde no. o to, za jakou, o jaké ceně se bavíme a jestli hmm. se bavíme o dlouhodobé ceně nebo krátkodobé. Že?